Ve stejný den, jako se běžel dopoledne závod Kuřimskou horou, odpoledne se jela Kuřimská cyklostezka. Byl v závodech zaznamenán nárůst zájmu především v mladších kategoriích, pro které tento závod pořadatelé hlavně dělají. Jako první startovali nejmladší děti do 4 let na odrážedlech a kolech. V odrážedlech vyhrál Šimon Chodil, ročník 2012, je z Kuřimi a měl čas 1 minutu 8 vteřin. Druhý skončil Sebastian Morris z Kuřimi, také ročník 2012, v čase 1 minuta 16 vteřin. Třetí byl Jan Mikulášek z Tišnova, který dojel v čase 1 minuta 24 vteřin. První mezi dívkami byla čtvrtá v absolutním pořadí Jolana Packová z Kuřimi v čase 1 minuta 26 vteřin. Stejný čas měl Michal Hříha z Moravských Knínic. Pátý mezi chlapci byl Michal Konečný z Kuřimi v čase 1 minuta 28 v absolutním pořadí dojel šestý. Sedmá absolutně a druhá v kategorii dívek byla Adéla Sumcová z Kuřimi v čase 1 minuta 31 vteřin. Šestý mezi chlapci potom dojel Tomáš Zich z Kuřimi v čase 1 minuta 36 vteřin. Sedmý byl Aleš Holešovský z Jinačovic za 1 minutu 39 vteřin. Třetí mezi dívkami dojela Nela Nečasová z Kuřimi za 1 minutu 40 vteřin. Osmý mezi chlapci byl Teodor Vozdecký z Kuřimi Podlesí za 1 minutu 52 vteřin. Devátý mezi chlapci byl Matěj Dobroucký z Kuřimi v čase 2 minuty 7 vteřin. Desátý mezi chlapci byl Matěj Blaška z Brna za 2 minuty 10 vteřin. Čtvrtá byla mezi děvčaty Amálie Nováková z Vyškova za 2 minuty 18 vteřin. Mezi dětmi do 4 let na kolech vyhrál Vítek Radkovský s Kuřimi v čase 52 vteřin. Druhý byl Štěpán Smrš, Hardbikers, za 1 minutu rovnou. První mezi dívkami byla Tereza Špačková, která dojela absolutně třetí, byla z Jinačovic za 1 minutu 1 vteřinu. Druhá mezi dívkami byla Linda Hálková z Kuřimi za minutu a 3 vteřiny. Třetí mezi chlapci a pátý absolutně byl Vojtěch Novák z Vyškova za minutu a 9 vteřin. Čtvrtý mezi chlapci skončil Damian Vorel z Kuřimi Podlesí za minutu 18 vteřin. Pátý byl Tadeáš Svoboda mezi chlapci, je z Kuřimi a dojel v čase 1 minuta 20 vteřin. Šestý byl Adam Kašparec z Kuřimi za minutu 38 vteřin. Třetí mezi děvčaty byla Hana Vlčková z Kuřimi za minutu 52 vteřin a čtvrtá mezi děvčaty byla Adéla Grodová z Brna za minutu 54 vteřin. Vydržíme chvíli, podíváme se do fotografických přístrojů, mobilů a jiné kamer, zamakáme rodičů, zamáváme do kamer, usmíváme, když se ukáže na medaile. Na medaile diplom a nějaké drobné dárečky. A teď poprosím všechny závodníky, ruce nahoru, úsměv, do kamery, do fotáku.